a vyživená a připravená na další nanášení make-upu. Takže moje jméno je Kristýna Nováková a tohle je moje kolegyně Dominika Nováková a Lada Jarešová. Domčo, mohla by si nám dneska vlastně říct teda, jak máme tu pleť připravit, než vůbec začneme nějaký make-up nanášet? Určitě, tak pleť nejdříve musíme připravit na to, než naneseme vůbec nějaký make-up. A je to hlavně kvůli tomu, aby pleť byla hydratovaná a nedělaly se nám takové ty skvrnky suché, ale také, aby nám make-up déle na pleti vydržel a lépe držel. Takže v první řadě bychom měli dodržovat základní 4 kroky péče o pleť. A to je čištění, tonizace, sérum a krém. Toto bychom měli dělat každé ráno a každý večer. Určitě si říkáte, proč a ráno? Proč večer? Ne, proč ráno? Jo, přesně tak. Proč ráno, když jsem se večer vyčistila pleť? Přesně tak, proč ráno? Ráno, hlavně kvůli tomu, když si večer nanášíte noční krém, tak je potřeba ten krém spletit pryč. Ale také kvůli tomu, kvůli vnějším vlivům, na polštáři máme prach, v noci se potíme, takže určitě ráno je to velice důležité. Takže i když se nelíčím, tak si tu pleť mám vyčistit. Určitě, protože jak říkám, zbytky krému, prach a večer se potíme. A kožní mas určitě, tak je potřeba to odstranit ráno. A večer je to hlavně když máme make-up, tak říká se, že když večer jdete spát to nalíčená, tak pleť zestárne až o 10 let. Takže, tak to už nikdy neudělám. Takže večer vlastně nejdřív odličujeme make-up a pak... Oči asi taky, že? Nejdřív odličíme, ale myslím to celkově, že nejdřív odličíme make-up a pak teprve přejdeme na to čištění té pleti. Začíná se vždycky očima a nanesete si vlastně odličovadlo na oči, na tamponek, ale nikdy neděláme to, že bychom drhli a drhneme tu řasenku z těch očí, z těch řas. Takže ideálně teda si vzít vždycky takhle jeden tamponek a dát tam třeba tu teda micelární vodu, přiložit a držet teda třeba 5 vteřin, než se nám ta řasenka rozpustí a pak jemným. Přesně tak, protože právě když to dřeme, za prvý to není dobrý pro řasy a za druhé si zaděláváme na vrásky kolem očí. Takže očním okolím začneme a pak přejdeme vlastně na celý obličej i dekolt. Nejlepší, co jsem se četla, tak jelikož make-up je mastný a mastný se nejlíp umývá mastným, takže doporučuji naše másličko, které je mastný. Určitě se nebojte, i vy, co máte mastnější typ pleti, tak odličovat se právě tímto másličkem. Na tom je výborná taková dřevěná špachtička, kterou se to dá skvěle dobře nanášet. Jo, přesně tak. Dá se tím vlastně vyčistit i celá ta pleť. Nejen teda oční okolí, ale dá se tím vlastně i celá ta pleť. Jak říkala Domča, protože spoustu žen vlastně přejde rovnou k tomu čištění, ale není odlíčená ta pleť, takže určitě je potřeba tu pleť odlíčit. Protože přesně jak tam pak začneme dávat další make-up a chcete, pokud vlastně chcete, aby vám ten make-up ideálně vydržel celý den, tak je potřeba tu pleť mít opravdu hezky odličenou, vyčištěnou, hydratovanou a připravenou. Protože na té pleti ten make-up potom drží o několik hodin déle, než když tu pleť nemáte připravenou. Hlavně si pak zaděláváte na vrásky a na pory. A takhle, jak je to s těma maskama do ní? Jak by se často měly zhruba používat? Masky by se měly používat tak jednou, dvakrát týdně, ale teďka v období léta určitě já klidně maskuju každý večer, anebo minimálně obden, protože ta pleť hodně trpí sluníčkem, opalování, takže nebojte se tady naše úžasné masky. Jsou to plátinkové masky a dávat klidně teďka obden, aby ta pleť byla opravdu hydratovaná, protože je to potřeba i na ten make-up, aby právě dobře držel, tak pleť musí být dobře hydratovaná. Já co bych chtěla tedy k těm maskám říct, že vlastně ono, tady ty plátinkové mají v sobě takovou vodičku a vy když si to dáte na obličej, tak spoustu té vodičky v té masce zbyde, tak tu vodičku potom ideálně si ještě dejte na dekolt a na krk a nechte to působit, protože je to vlastně škoda vyhazovat, když to tam zůstane, takže určitě doporučuji dekolt a krk s tou maskou. Kamkoliv, i kdyby zbylo, tak třeba se dá i použít takhle na hřbety, dlaní, rukou. A máme vlastně i masky, které mají takhle ten výřez prodloužená, je na ten krk, takže je to ideální i
v péči o ten krk. Co bychom ještě jako poslední teda chtěli dodat vlastně k tomu čištění, takže určitě teda, když to shrneme, 4 kroky, dobře odlíčit másličko, micelární voda. Tu micelární vodu jenom jakoby nepoužívat každý den, to by se jako úplně nemělo. Hlavně tu micelární vodu oplachujte. Micelární vodu používejte pouze tehdy, když máte opravdu silný make-up. Jinak bych doporučila spíš to másličko. Já sama mám hodně mastnou pleť a másličko mi vůbec nevadí, jo, pro vás, kteří máte mastnější pleť. A co bych ještě chtěla dodat, tak proč tady máme tyhle ručníčky. Já jsem dlouhou dobu, vždycky, když jsem si čistila pleť, že jsem si ji teda jakoby čistila, nikdy jsem to moc nelajdala, ale vždycky jsem si vyčistila pleť a pak jsem si tam hodila takovou tu osušku, ten ručník na tělo, což je jako já absolutně, taky. Jo taky, aha, tak to je absolutně špatně, to prosím vás nedělejte, vyhrajte si takovýhle, prostě stačí malinký ručníček, který budete mít určený pouze na pleť, jo? Takže ideálně ten ručníček jako neházet někam prostě do špinavého prostředí, fakt ho mít čistý a používat ho čistě jenom na tu pleť. A když už si tu pleť umete, tak tím ručníkem takhle nedřete, ale jemně jakoby přikládejte a osušujte tu pleť. Jsou takové časté chyby, co se... Takže jenom takovej vytečení stávají. No. A právě pak se vám nebudou tvořit akné, nebudou se vám tvořit komedony a tak dále. Takže když už máme pak pleť odličenou másličkem, tak přejdeme právě na to čištění, tonizace, sérum a krém a pak můžeme jít ličit. A nikdy hlavně nezapomínáme, že máme i krk a dekolt, který prostě k tomu obličeji patří. Takže všechny tyhle ty kroky směřujte jak na obličej, ale tak nezapomínat na krk a na dekolt. Mm-hmm. Tak. Super. Ještě k tomu terénu doplním asi ještě jednu věc. Teda je důležité taky zachovat jemnost k té pleti. Nikdy jako to netlačte tím tampokem s tím, že byste třeba urychlili ten proces, nebo byste chtěli jako toho odstranit více, ale opravdu buďte k té pleti jemní, aby právě nedocházelo k tomu, že bude víc náchylnější k těm tvorbám vrásek a naopak ještě můžete odřít nebo poškodit a to není pro pleť samozřejmě dobré, takže určitě jemně všechno, hlavně to oční okolí, které je citlivé, je tam jemná pokožka, tak určitě tam opatrnost je na místě. Super, tak to jsme shrnuli, takže my bychom se teď vlastně přesunuli na to ušličení. Já bych teda poprosila, Domčo, mohla by se sednout tady vlastně na židličku a Ledušku poprosím, aby si vlastně začala nandavat kužonek, protože máme tedy dva druhy vlastně make-upu, jak můžeme dát. Máme tady ty kužonky, to je úplně super multifunkční produkt. A je to vlastně takový 3 v 1, je to báze, je to make-up a je to pudr. Má to v sobě houbičku, je to kompaktní balení, takže to vlastně můžete vzít všude sebou na cesty. Tady máte potom i zrcátko, je k tomu ta houbička. Stačí odstranit takové jenom ochranný film toho zrcátka a pak to slouží klasicky jako zrcátko. Stačí se takhle jakoby namočit, jo, a máme tak to na houbičce a potom aplikujeme už na pleť. Ještě jsem chtěla říct, že proč červený a proč fialový. Fialový kužonek zmatňuje, naopak zase červený kužonek, ten je vhodný, já ti to tak otočím, ten je vhodný spíš na suší pleť, jo? A samozřejmě takhle, mě se vždycky dámy ptají, a jaký máte odstíny toho kužonku? A já říkám, my máme jenom fialový 1 a červený 2. Ten fialový je jeden, ale opravdu sedí téměř na jakýkoliv tón pleti. Já jsem s tím fialovým kužonkem vlastně líčila na svatbě a nevěsta byla tmavší typ, svědkyně byla světlejší a opravdu to sedlo obě úplně super, chválili si ho, hned si ho objednali, protože prostě nevěřili tomu, že jeden odstín může sedět na dva různé typy pleti. Takže opravdu ten krásně, tady vlastně už můžeme vidět, jak Laduška si nanáší ten kužonek, tak ji tady v klidu ho necháme zapracovat a já se zatím přesunu tady ke kolegyňce. Tam bych vám potom chtěla samozřejmě ukázat tady tohleto BBčko a podkladovou bázi. Když máme ten kužonek, tak v tom už vlastně ten podklad jakoby je. Ale co se týče tady Domče, tak tý bych teď volila BB cream, který vlastně je zmatňující, ale já pod to dám tu podkladovou bázi, takže pokud máte třeba suší pleť, ale zase si toho make-upu nechcete dávat tolik, tak doporučuji teď v létě, když je teplo, často se potíme, tak doporučuji dávat právě to BBčko. Podkladová báze je super dány v zimě,
kdy vlastně tu pleť potřebujete hydratovat, aby se vám tam netvořily suchá místa. Použiju na to nanášení tady náš štětec od Tiandem multifunkční. Vlastně máme tady štětinky na zapracování pudru, potom tady na make-up a ještě vevnitř je na stíny. Samozřejmě to jsou jediný štětec od Tiandem, který my používáme, ale pokud máte svůj nějaký oblíbený, tak samozřejmě použijte svůj. Já ji to zapracuju teď tou houbičkou, pokud raději používáte ruce, tak asi je to v pohodě, ale určitě doporučuji, abyste si ty ruce umyli předtím. Tak, tu bází vlastně dávám, aby ten BB krém držel lépe. Ona je teda trošičku světlejší, ale jak říkám, opravdu hydratuje. Domča je totiž opálená, ale já mám to bíbíčko trošku tmavší, takže si myslím, že jí to bude sedět. Dávejte si pozor, když se potom líčíte, tak abyste neměli jakoby ten okraj tady nalíčený a tady ne. Takže vždycky je fajn to tou houbičkou takhle zapracovat až k tomu krku, aby se to vlastně sjednotilo. Jo? Nikdo nechceme mít takovej ten oranžový okraj. A pokud si vybíráte make-up, samozřejmě náš kužonek vám bude sedět, ale jenom takovej tip, pokud vám třeba nesedí a vybíráte si make-up, tak vždycky si ten make-up nedávejte v drogerii tady na ruku, to není dobře, ale dávejte si ho semka. A ten odstín, který vám nejvíc splyne s tím krkem a s tou tváří, tak je ten, který se vám hodí. Samozřejmě v létě i v zimě to může být různá barva, jo? Tak já teď nejdám to bíbíčko. Tohle je teda odstín 4, je tmavší, teď v létě jako ideální za mě. Hezky se zase přizpůsobí pleti, to za chviličku uvidíme. Zase to nandám tou houbičkou, tou se to opravdu jako dobře zapracovává, jo. Musím říct, že já s ní jako často nepracuju, ale mám na to takový jinčí štětec, ale ta houbička je za mě opravdu super, že pokud potřebujete zakrýt nějaké nedokonalosti, tak je na to výborná. Laduško, můžeš nám třeba říct, jakou máš zkušenost ty s kužonkem? Tak já s ním mám zkušenost takovou, že právě mě jako smíšené pleti více vyhovuje ten červený, který jako je primárně spíše pro tu suší pleť či citlivou pleť, ale mě tento vyhovuje trošku více než ten fialový. Zkoušela jsem oba dva jsou super, nevadí teda ani když použiju ten fialový, ale o něco lépe trošku mi sedí ten červený. Takže opravdu není vždycky to, co je přesně určené na ten konkrétní typ pleti, není to úplně přesně dané pravidlo a můžete si to samozřejmě jakkoliv třeba upravovat podle vašeho prostě názoru nebo jak vám to vyhovuje. Já bych chtěla ještě říct, dámy, pokud vlastně používáte štětce, že jo, obecně na to líčení, tak může se vám stát, že prostě třeba se vám jednou začne na pleti začne objevovat víc pupínků, než by mělo a dávejte dobrý pozor, protože to přesně může být z toho, že ty štětce nejsou čisté. To samý ta houbička u toho kužonku měla by se pravidelně umývat, jo. Ideálně k tomu používám já osobně náš intimní gel s kolejním stříbrem, štětce na make-up, což znamená i ta houbička, by se měly mít alespoň jednou nebo jednou týdně nebo jednou za 14 dní, jo. Protože ten make-up, pokud ho fakt používáte každý den tu houbičku, tak je tam spoustu nečistot, ať se vám to nemusí zdát. Takže doporučuji ty houbičky i ty štětce vlastně umývat. Tak Domče jsem vlastně takhle nanesla, už můžeme vidět, že se jí to trošičku sjednotilo ta pleť. Má to takový opravdu lehký make-up. Tak a teď bych vám chtěla ukázat, jak funguje vlastně mejdlíčko na obočí. Mejdlíčko vlastně funguje tak, že tady ten štěteček se lehce navlhčí, neměl by být mokrý, jenom lehce vlhký a potom to mejdlíčko takhle nanesu vlastně na ten štěteček. Tak a jemně to obočí takhle zvednu nahoru, abych ji ho rozčesala a vlastně opticky se to trošičku to obočí zhuští. Domča má obočí hodně světlý, takže tam já ho budu maliličko dokreslovat. Jo?
Co bych chtěla říct, tak obočí je hodně důležitý. Na to si dávejte, dámy, pozor, protože když vlastně to obočí nebudete mít hezky orámované, tak vlastně to obočí vám dodává celý tvar toho obličeje. Takže když je hezky upravené obočí, tak vlastně nepotřebujete mít žádný silný make-up nebo stíny nebo řasenku, ale opravdu stačí vám bibičko a hezky upravené obočí a vypadá to moc přirozeně, ten make-up. Takže Domče, nechám to mídílko chviličku zaschnout a já poprosím teda, jo, a za chviličku ji začnu nandavat vlastně naše stíny. To si jenom připravím. Tak. A Domča je teda světlejší typ pleti a je to blondýnka a má modré oči. Takže já jsem zvolila vlastně tady tu druhou edici našich nových stínů a na celé oko jí budu vlastně nandávat tady ten světlej odstín, potom na pohyblivé víčko jí budu dávat tady ten takzvaný rákos, zeleno-růžový, a potom do koutku toho oka jí vlastně nandám tady ten tmavý šedivý grafit. Takže teď si vezmu tady ten lehký stín, jemně to oklepu vždycky a začnu nanášet. Jak jsem říkala, tady ten bílej stín já budu dávat na celý to víčko, vůbec se toho nemusíte bát. Opravdu ten stín dejte po celém tom oku. To samé vlastně uděláme i na druhé straně, takže pokud jste teďkon blondýnky nebo hnědovlásky s modrýma očima, tak dávejte pozor a můžete se takhle nalíčit, pokud se vám to bude líbit. Tak, vlastně tady ten stín je takovej, aby jsme to nějak sjednotili. Tak samozřejmě, čím světlejší barvu dáte takhle do koutku, tak tím opticky si ty oči zvětšíte. Tak, budu nanášet tady tu zeleno-růžovou rákos. Zase to oklepat, jo, abyste toho nenanášeli tolik. Tak, trošičku takhle, já se tě natočím, tak. Tak, a nandám jí vlastně ten rákos takhle na tom pohyblivém. Už to nedávám tady nahoru, dávám to pouze tady takhle prostě na to pohyblivý víčko, ale ne nahoru, jo. Vždycky, když to přeženete a dáte tam toho třeba hodně, tak to hlavně nezačněte jako odličovat vodou nebo něco takového. Vždycky se to dá zachránit. Máte tady pořád světlejší stín, takže pokud hodně stmavíte a nelíbí se vám to, tak použijte prostě světlejší stín a jemně to zase doupravíte, jo? Tak. A vezmeme druhý očko. Pak samozřejmě jsem taky chtěla říct, že ještě trošičku nahoru, děkuji. Pokud jste majitelky, nebo takhle, pokud jste ženy v elegantním věku a už samozřejmě ta pleť má nějaké vrásky, doporučuji ten make-up volit jemný, jo. Nepřehánějte to s barvama, nepřehánějte to s nějakýma sytýma tónama, jo, to já teď tady ukazuju líčení spíš jakoby takový, jakože běžné denní, ale pořád jakoby jsme trošičku mladší a pokud samozřejmě tam ty vrásky jsou, už je ten věk trošičku jiný, tak samozřejmě určitě chválím, kdo se líčí, ale volte ten make-up prostě jednoduchý, lehčí. Stíny, dámy, nedoporučuji dávat nějaké tmavé, protože vám ty oči zbytečně zapadnou. Takže opravdu jako nějaké takovéhle krémové, hnědé stíny jsou podle mě super. Protože když si dáte, a samozřejmě když si dáte silnou vrstvu make-upu a pokud máte vrásky, tak vám to ty vrásky akorát ještě víc zvýrazní. Jo, takže třeba pro starší ročníky bych doporučila klidně tu Ocean Riches podkladovou bázi, do toho BB cream a bude to krásný, nebo popřípadě ten kužonek, pokud samozřejmě máte suší pleť, tak. Takže dali jsme tam takhle ten světlej zelený rákos, můžeme vidět, že to Domče trošičku zezelenilo ty oči. Tak, neboj se nic. Ne, já doufám, že ne.
Tak a teďkon si vezmu teda, a dám jí tam tady ten grafit, opravdu s tímhletím stínem jako pomalu zase oklepat, protože jak vidíte je hodně, hodně tmavý, jo, takže tam opravdu bacha na to. Tak Domče nám přivře oči a jemně takhle můžete udělat, já tomu říkám takový V-čko ležatý nebo C-čko a vlastně si zvýrazníte ten konec toho oka. A vždycky já to takhle dávám nahoru, takhle jenom do toho oka jemně zvýraznit. Tady vidíte, že třeba maličko jsem ujela, takže vezmu bílej stín nebo nějaký to a jemně to tu doopravím, jo, jak prostě potřebujete. Je to takové něco na způsob kouřového líčení. Otevři domí, prosím. Jo, zavři. A vlastně, jak říkám, zase takhle vejčko, takovou jakoby linku. Je to trošičku to zavání kouřovým líčením, není to úplně klasické černé kouřové líčení. To mi přijde teď v létě i jako na den takový hodně jakoby moc drsný, takže já bych se tady dneska snažila spíš ukázat takové běžné denní líčení, které můžete vlastně použít. Tak, takhle na mě, nahoru trošku, zavři oči. Děkuju. Tak. Domče má krásný velký oči, na těch se to super maluje. Líčí. Je nejvíc sami, tak. Tady vidíte, že mi trošičku napadalo to zelený, nic se neděje. A vlastně to takhle jemně setřu. Pak samozřejmě můžete použít tampónek, ještě jí tam, když tak dám bíbíčko. Tak, super. Krásný. Jo. Tak jak jsem říkala, Domče, bych to obočí maličko zvýraznila. Tady v této tušce, tuhle mám úplně nejradši. Takže zase trošičku vyčíšu to obočí. A já používám často hnědou tušku, ona je podle síly intenzity, jo. Můžete jí mít světlej pruh, anebo když zatlačíte, tak to může být opravdu tmavý. Takže záleží na vás. Máme potom ještě černou, ale, nebo grafitovou, ale tu bych dávala opravdu pro toho, kdo má vlastně opravdu tmavou pleť. Tak trošičku takhle. Takže Domče tady já jenom takhle lehce, lehoučce úplně maliličko to obočí zvýrazním, aby jí to trošičku orámovalo ten obličej. Tak já jí tady dám ještě maličko BB krému. A pak samozřejmě si Domče nám dá řasenku. To tě poprosím potom teda domí tady na gauč k zrcadlu a ukážeš nám, jak teda nanášet tu řasenku a já si tady zatím posedím ladušku. Ještě jsem chtěla říct, že je super, třeba když dáváte ten, záleží na tom stínu, který dáváte, ale já jsem Domče dávala tady ten rákos, který měla na tom celém pohyblivém víčku, zvedníme oči nahoru, tak si ho můžete lehce dát tady pod oči, protože on to hezky, to líčení vlastně spojí dohromady, jo, vždycky. Tady pod oči dávat ten odstín, zavři oči, prosím, který jste dávali jako druhej. Otevři, prosím. Jsi krásná. Prosím teda domů, jestli by si se mohla sednout tady na to a dámy, vlastně ukážeš nám, jak nanášet tu řasenku. Jakou máš nejradši domů? Já mám nejradši řasenku 5D, ale momentálně není dostupná, takže doporučuji za mě teda. Je tady ta City Style, ale ta mi moc nevyhovuje, ale každá jsme jiná, za mě tady ta mega maskara. Laduška už si tady dala kužonek, což je úplně krásně vidět na té pleti, že opravdu to má sjednocení, nádherně si to zapracovala. Tak, Laduška už zase vidíte, že tato obočí má tmavší, ale zase jí ho tady maličko upravíme, dobrosíme. Takže zase navlhčila jsem ten štěteček a jemně nanesu to mýdlo. Naše nové mýdlo. Tak. A trošičku jí to obočí zvednu. A ono tím, že se vám zvedne, tak se vám automaticky, opticky to obočí zhustší. Není to mýdlo na obočí, abyste si s tím obočí neumývali.
s tím se obočí nemije, ono to fixuje. Mm. Takže vlastně vidíte, jak já jsem to ledušce takhle krásně, to obočí, tu laminaci zvedla. A to obočí jí takhle vydrží, jako já můžu říct, že já ho mám taky nandaný teďkon vlastně na obočí. A fakt mi to drží jako téměř celý den, jak je to zafixovaný. To je úplně jako nejlepší novinka, co teď ty Jandy v dekorativce mohou udělat. Tak, co jsem chtěla říct, tak ledušce budu nandavat vlastně první set našich stínů. Tady vlastně můžete vidět ten rozdíl. Na domču jsem používala tyto, co držím v pravé ruce, a na ledušku budu používat tady ty druhé. Tam použiju růžovější odstíny, domče jsem dávala víc studenější, taková zelená. Na ledušku to budou teplejší odstíny. Už si někdy měla na sobě naše stíny? Měla jsem ty, co jsme měli dříve, které teda už nyní nejsou. A tyhle jsem teda ještě neskoušela. Neskoušela, dobře. Takže zase, já jí vlastně na celé pohyblivé víčko nanesu tady ten jemný odstín. Takhle vlásky hodím dozadu. Máš před premiéru, před svatbou. Jo, já ještě teda ledušku líčím na svatbě, takže... Tak. A naše pomocnice nebudou chybět. Přesně tak, určitě to budu líčit těma dle stínama. Mm. Takže zase, tady to je líčení teda pro spíš tmavovlase, majitelky vlasů, kdo máte prostě tmavší vlasy, ale máte modré oči. Co jsem chtěla říct, tak vždycky, jakmile jsem říkala, dáte semka jakýkoliv světlý třpitivý stín, automaticky se vám oko zvětší. Tady se nemusíte bát vůbec ten stín použít takhle pod to obočí. Jo, jak vidíte, ono jí to hezky, se to sjednotí, vůbec se toho nebojte, to je opravdu jemný stín, nic tím jako neskazíte, jo? Tady ten růžovej zase oklepte, vždycky to oklepávejte, tak trošičku nahoru. A ten jí dám zase tady na celé to pohyblivé víčko, ale jenom dolů. Už to nedávám nikam sem nahoru, jo. Opravdu jenom to nanesu tady dole. Tak. Samozřejmě dám jí to i tady do toho koutku, takhle zaťupkám. A ledušce, na ledušce bych vám ukázala, jak si udělat linky. Linky máme různé varianty. Samozřejmě tekuté linky, fixové linky nebo linky stínem. Já bych volila tu nejjednodušší variantu, což jsou linky stínem. Pokud prostě nejste zruční, neumíte si je hezky fakt jako udělat jednu téměř jako druhou, tak bych doporučila se vyvarovat jako fixovým linkám, plus i těm tekutým. Mm. To opravdu musíte to mít v ruce, jo, to doporučuju. Budete akorát naštvané. Chtěla říct, že pokud třeba nemáte tušku na obočí, zapomněli jste si ji doma, ale máte naše stíny, tak vy můžete, já vám to ukážu klidně na ledušce, použít nějaký tmavší hnědej stín a dokreslit. Vy si to obočí můžete dokreslit takhle hezky i stínem, jo? To vůbec není na škodu, takže pokud, nebo třeba pokud, vidíte, jak se mi to hezky, a já ji to vemu tou tuškou, ale chtěla jsem vám jenom ukázat, že to tak jde. Protože pokud třeba fakt nemáte vůbec žádný chloupky, což se může stát, že jo? Tak doporučila bych dokreslovat si obočí stínem. Jo, vypadá to mnohem víc přirozenějc, takže ideálně vzít nějaký tmavší stín, ne černý, ale nějakou tmavě hnědou, a dokreslit si to stínem. Jinak ty linky doporučuji teda taky dělat stínem, ukážeme si takovej menší trik, jak na to. Tak a ledušce já pak budu dávat ještě tady ten světle hnědej. Nebo on je takový jako dohůžová. Takový kakao, myslím, že je nazvaný. Kakao, moc hezký. Tak a trošičku na mě, zavři oči. A budu jí ho dávat semka. Zase jí to tady v tom rohu trošičku stmavím. Ten je opravdu krásný, tenhle stín. Takovej opravdu jemný, přirozený. A teď už se nemusí oklepávat ten šeteček. Jo, trošku jsem si ho otřela. Mm-hmm.
To je teda z důvodu, abychom neměli... Abys tam toho nenanášela tolik, a protože jakoby nevíš, kolik si tam toho množství nanesla, takže já to vždycky radši oklepávám, nebo teď moje ruka vypadá krásně. V stránkách Facebooku najdete takovej, myslím, letáček, já ho mám odtamtud, a tam máte krásně popsaný, jak s těma stínama pracovat dle vašeho typu pleti a dle vaší barvy očí. Takže samozřejmě u každého je to jinak. Já třeba mám hnědý oči a teď mám taky nalíčeno. Mám vlastně ty druhé stíny, ale mám tam takovou tu zlatou. Takže u těch vlastně hnědooček se to zlíčí trošičku zase jinak, jo? Protože samozřejmě každému sluší něco jiného, ale jako není to vždycky podmínka to dělat podle nějakého papíru, jo? Zase to ledušce tady otřu a trošičku, promiň, nám to tady napadalo, což nevadí, ono ti to dělá taky hezky. Odlesky dáme tam ještě budíčko. Tak já se teď vrhnu na tu tušku, aby jsme ukázali, jak si ti to hezky dokreslí. Tak tady vidíme, že vlastně bychom to potřebovali tady maličko stmavit. Jo, vždycky to mýdlo nechávejte na tom obočí chviličku zaschnout. Ono je to jako lepší. Super. Takhle ji to potom zase rozčísnu, ať to má nějaký to. A vypadá to opravdu jako přirozeně. Tak co jsem chtěla říct, tak ty Jande vlastně nemá tvářenky. Což je strašná škoda, my se vždycky ptáme, a kde budou tvářenky? Ale furt nejsou, takže my vlastně máme takovou vychytávku, že se dá místo tvářenky použít rtěnka. Opravdu lehce si můžete udělat líčka, to zase jo, pokud máte teda nějakou tvářenku, ale nechcete ji tahat sebou, tak říkám obočí, doděláte vlastně stínem, který použijete normálně na oči a máte sebou pak jednu rtěnku a tu použijete na líčka. I když máte normální tvářenku, tak nikdy tu tvářenku nenanášejte sem nebo sem, tam tvářenka nepatří, tvářenka patří tady na tohle místo, ideálně, když se Laduška usměje, tak tady, kde se to vlastně jakoby lomí, tak vždycky nahoru. Nikdy si tu tvářenku jakoby nedávejte takhle, protože to vás bude za prvý, budete vypadat starší a za druhý to nebude hezký, vy to chcete mít hezky vypnutý ten obličej, takže vždycky tvářenku tady nahoru. Já ji tam teď udělám takhle pár ťupek, tak nikdo nechceme ze sebe dělat jako Marfušu. A to je devítka? Ano, to je devítka. A teďko ní to tam tu tvářenku zapracuju. Jo? Samozřejmě můžete přidávat prostě dle toho, jak uznáte za vhodný. A vždycky těma tahama nahoru. Jo? Pak samozřejmě super jsou ty highlightery, rozjasňovače. Mm. A ty třeba ty Jande taky nemá, ale jako rozjasňovač úplně nádherně jde použít stín. Mm. Takže jako třeba rozjasňovač, já bych použila klidně tady ten stín. Jo, ten je skvělý. Tohleto je vlastně nádherný rozjasňovač, jo. To samý i tady to zlatý a tady to taky v prostředku, jo. To jsou prostě nádherný stíny a rozjasňovač se ideálně nanáší tady pod obočí, tady na špičku nosu, tady nahoře na red. Ono vám to hezky vlastně spojí ten obličej, jo. Jo, opravdu jenom decentně. Takže s těmi stíny vlastně si vyhrajeme s celým obličejem, můžeme ano, použít ano. Na cokoliv. A otevři prosím, jo, super. A jdeme na ty slíbené linky. Já si tady k tomu vezmu pomůcku. Takže, linky. Nejlepší je pomůcka si vzít papírový kapesníček, který si prostě, nebo tady ten kosmetický, který si vlastně přeložíte. Tady můžete klidně na ten použít vlastně tady ten štěteček od Tyjande, který je 3 v 1. To je parádní šetoček, já ho taky ráda používám. Jo, ono je to taková kombinace. Je to taková prostě takhle. Spojená kombinace, je to super. Úsporný a vydrží to mnoho věcí. Máte hranu toho kapesníčku, přiložíte si ji semka, tam, kam by vám měla jít ta linka. Nanesete nějaký hnědý stín a jemně pojedete podle toho kapesníčku.
ukaž. Tak, máme linku. Nic složitého. Jo, tak to samé na druhé straně. Samozřejmě záleží na, na šířce toho štětačku. Když budete mít tenčí, budete mít tu linku tenčí. Když budete mít tlustší, bude linka tlustší. Takhle jednoduše lze udělat vlastně linka stínem. Tak, ukáž? Jo. Tak, trošičku nahoru se podívej. Tady to potom můžeme upravit, otřeme. Tak, super. Tady ti ještě trošičku prodloužíme. Zavři, prosím. Na mě víc. Mhm. Tak, můžu klidně tu linku dát až takhle semka. Tak, tak super. Tady to maličko uvedeme. Tady je vidět, že zavři. Tady je takhle prostě dostracená, jo? A teď se tady tí taky trošičku přidáme. Tak a máte jako parádní linky a nemusíte vůbec, ono to teď bez tí řasenky vypadá taky jinak, jo? Ladušku poprosíme, ať si nám dá řasenku. A ještě bych ti dala rtěnku, jestli můžu. Určitě můžeš. A ještě mi dej očička nahoru. Dobře. Dobře? Jo. Pokud vlastně používáte rtěnky, tak matné rtěnky obecně, které v Tiande máme, drží déle než samozřejmě lesklé. Matné mají větší pigment, takže jsou víc sité. Pro mladší ročníky jako doporučuji klidně sité odstíny. Pro dámy v elegantním věku bych doporučila tu řadu druhou lesklé. Takže chtěla bych ukázat takhle ty řady. Jedna je vlastně takhle oranžová, což jsou lesklé nebo saténové, je tam vlastně lesk v té rtěnce, že můžete vidět, že to je takhle, což tohle to je úplně krásná barvička a pak samozřejmě máme matný, ty jsou černý a ty jsou prostě takový, vidíte, že ten pigment je sytější. Laduška má hodně třpitek, takže já bych jí klidně dala tady tu 0,9 nebo 10 si říkala. 9 klidně. A nebo si chtěla? 9. Zase nanášení rtěnky. Pokud je různý způsob nanášení, můžete ťupkat, to znamená, že toho pigmentu je tam míň. Když budete táhnout takhle, tak tam toho pigmentu bude víc. Trošičku můj pootevři, děkuju. Tak já zatím pojedu jenom takhle lehce. Já ty rty chci, ještě mi otevři, prosím. Já ty rty chci jenom jakoby trošičku jim dát barvičku. Nepotřebuji, aby ona to měla úplně jako hustý tu rtěnku, takže budu jako ťupkat. Samozřejmě dobrý je mít zase taky nějaký štěteček, kterým to hezky rozetřete. Já ho tady teďko nemám. Můžeme použít ten z toho? Určitě to můžeme vyzkoušet. Ještě sem bude premiéra, tak ho zkusíme. Štětečkem naberu. Otevři. Jo, jde to, super. Takže opravdu můžete tu rtěnku nanášet i tady tím štětečkem, tam se dostanete do těch krajů hezky. Co je dobrý, ty rty předtím hezky se o ně starat, takže třeba exfoliační maska na rty, super věc v zimě. Tady ten štěteček je fakt super, protože vy tady úplně lehoučce jí můžete dodělat tu konturku, kam ona to potřebuje. Tak. Balzám Fukoidan na rty, super věc. A nebo, to si nandá zase Domča, poprosím. Domí, mohla by si nandat naše nové lesky na rty, co teď to máte? Máme, jo. Jaký jsi vybrala? Melounový. Jenom opravdu jakoby lehce tý rtěnky. A nikdy s těma rtama úplně nedělejte, ale jenom trošku, jo, super. A pak je fajn si vzít nějaký vlastně kapesníček. Jo. Otevři. A takhle udělat, jo? Úplně vlastně jednoduchý. Tak, Laduško, nadávala by si řasenku, prosím? Určitě, já si dám, ty jsi zdávala tu žlutou. Tak jo, tak já zkusím tu druhou, určitě. Super, a potom si teda povíme něco vlastně o tom, jak se odlíčit. A
To bude finish. To bude asi finish dneska. Tak takhle vracím ty hrtinky. Tyhle skenarty moc doporučuju. A kdo máte rád to melounovou žvejkačku, tak... Fakt jsou skvělý. Akorát jsem měla dotaz od jedné zákaznice, na co jsou tam ty zrníčka, tak myslím si, že tam nemají vůbec žádný nějaký efekt, ale že to tam je jenom, že to hezky vypadá. Každopádně ty lesky jsou hydratační, a takže není to jenom jako ozdoba, ale opravdu ty rty hydratují. A ještě pozor, zvětšují objem rtů, takže pokud máte ty rty vlastně opravdu tenoučké, tak zvyšují objem. Tak samozřejmě ty jande, pokud máte vlastně zkušenost, tak máme tady fixy, linkový fix, který vlastně je opravdu, tam už to musí být jako fakt precizní práce si udělat tu linku, jo, ale prostě k dispozici je máme. Jsou teda černý, já třeba doporučuji, když máte hodně světlou pleť, dávejte si radši ty linky stínem hnědým, protože je to takový víc přirozenější, než když jako jste fakt světlý a dáte si jako tvrdou černou linku, tak někdy to úplně nemusí vypadat dobře. Tak jenom takový můj tip, že radši použít hnědý stín. A nebo tu linku můžete udělat třeba i tuškou na obočí, to si taky myslím, že jako vůbec není špatný nápad, protože to jde udělat taky moc hezky. Ještě bych si s tím jinak pohrála. Ale teďkon teda, když mám tak krásně nalíčené oči, tak potom ta péče o ně večer, že samozřejmě líčíme se především na ten den celý a potom večer je potřeba ty líčidla odlíčit asi zpět, abychom měli tu pleť odlíčenou, vyživenou a tak dále. Pokud bychom ty líčidla z těch očí neodlíčili, tak potom taky může docházet k tomu, že ty rasy můžou vypadávat, takže pozor na to. Odlíčit ty oči, celou pleť, říkali jsme si teda, že to odličujeme tím máslíčkem, to oční okolí a tak dále. A také je důležitý, proč tu pleť vlastně odlíčit večer, protože přes noc ta pleť vlastně nasává tu výživu z těch nočních krémů. A pokud bychom to neodlíčili tak, jak máme, tak by ta pleť nemohla vlastně cucat ty výživné látky. Takže opravdu je důležitý zase tu pleť správně odlíčit, takže tím máslíčkem nebo micelární vodou ten oční make-up, následně potom čistícím gelem tu pleť. To je zase podle toho, jaký máte typ pleti. Pokud máte suchou pleť nebo citlivou, tak můžete využít naše pěny nebo pleťové krémy, které jsou na odlíčení třeba z rody Fukoiden. Následně potom tonizovat pleť, aby teda ta pleť byla dočištěna a byla hydratovaná a připravená na další krok. A tím dalším krokem je naše sérum, tady máme to kolagenové, které ukazovala už Domča. To vlastně je ideální pro smíšený typ pleti nebo i pro citlivou pleť, suchou pleť. Mám zákaznice, které mají třeba tu pleť suchou a vyhovuje jim. Já jsem majitelka smíšené pleti a taky mi vyhovuje, i bych řekla, že třeba redukuje náběh třeba na akné, takže super věc pro smíšenou pleť také. No a závěrem potom teda noční krém, pokud ta řada nemá noční krém, tak můžete využít ten krém, co má. Třeba řada Fukoidan má krém, který je vhodný jak pro denní, tak i pro noční nanášení. Já bych jenom třeba přes den potom ještě přidala na něj ten krém proti hyperpigmentaci s tím faktorem, abychom byli chráněni i před sluníčkem. Je to důležitý i na podzim, i v zimě nanášet ty faktory, které chrání tu pleť, takže určitě na ty denní líčení přidat i ten krém proti hyperpigmentaci a na noc teda ten Fukoidan krém. A to je teda to odlíčení, taky ještě vlastně, když neodlíčujeme tu pleť, tak ty naše pory, co máme, tak se zvětšují, a což je větší prostor vlastně pro ty nečistoty, pro to ukládání těch nečistot, pro ty bakterie. Takže to zase není žádoucí efekt, takže opravdu dáme odličovat pleť i večer, i ráno, je to důležité a to tak je vlastně... A jenom takové... jako fixaci bych chtěla dodat, že třeba abyste si ten make-up zafixovali, tak já používám náš Alunet ve spray se Shelby, je to na léto super i jako vlastně na bakterie, super. Takže teď, kdybych ho tu měla, tak jim to holkám ještě přestříkám, ať to mají takový fresh a svěží. Jinak teda příští workshop bude 8.9. a bude na téma bolesti, tak bychom vás rádi na něj pozvali. Můžete se
se těšit. Doufám, že se vám to dneska líbilo, že jste si z toho něco odnesli a děkujeme, že jste tady vydrželi až do konce.